Ahoj Mixiťáci, teďkon zrovna nám volali kluci ze skladu, že přišly naše historicky první tubusy, který jsme kdy nechali vyrobit, aby jsme balili Mixit. A my vám k tomu chceme říct pár nějakých jako zajímavostí. Není to náhoda, protože zrovna slavíme Retro Týden a objednali jsme si výrobu těchto krásných tubusů, s kterými jsme před 13 lety začínali. A řekneme vám k němu pár zajímavostí. Já začnu tím, jak se měl Mixit jmenovat původně. Ještě si na to vzpomeneme. Mixit se měl totiž původně jmenovat Snídáme.cz. A nám se pořád ten název nějakým způsobem nezdal. Pak přišel kamarád, náhodně říkal, no tak když budete míchat přece, v tu chvíli říkal zrní, tak když budete míchat zrní, tak prostě se to pojmenuje Mixit a je to hotový, ne? Ještě jsme chtěli název, s kterým můžeme i za hranice České republiky a nechtěli jsme se upínat jenom na snídání, chtěli jsme krmit i k svačině, i k večeři, i k obědu. Takže... To je právě ten důvod, proč nám nesedělo to snídáme, no, že jsme nebyli s tím úplně spokojení. A vlastně z toho loga snídáme zůstal tenhle ten ptáček, ptáček Mixiťáček, který ale symbolizoval tu chvíli ranního ptáčka jako snídaně, ranní ptáče dál doskáče a tak dále. Ale ptáčka jsme si nechali, protože se nám hrozně líbil a přišlo nám, že i k Mixitu naprosto výborně sedí. A já si pamatuju, že už jsme museli dát rychle do výroby tyhle ty tubusy, aby jsme je stihli k velkému spuštění celého našeho obchůdku, celé naší myšlenky a vlastně našeho grafika jsme ještě večer trápili, aby nám to logo, který mělo být původně úplně hranatý, jednoduchý, minimalistický, tak aby nám ho hodil do takového trošku jako ležernějšího psacího, řekněme, stylu. No a on to asi během 10 minut o půlnoci pod mým tlakem dal dohromady a druhý den jsem tu grafiku, to PDF nahrál na CD a odvezl jsem ho do továrny na naše tubusy, která je asi 150 km od Prahy, takže to bylo opravdu takový jako hodně srdíčkový začátek. Jako celá grafika vlastně, jak loga, tak ptáčka, taky tohle prvního tubusu a všech vlastně následujících výročních tubusů, sběratelských a podobně, je tvořená naším grafikem Lukášem, o kterým často vyprávíme, že ho ještě nikdo neviděl, přesto existuje. Takže tím ho zdravíme takhle na dálku. Ani my jsme ho ještě nikdy neviděli. A teď se můžeme podívat vlastně, co je tohle za první mix, protože když máme ty retro týdny, tak jsme samozřejmě vybrali i jeden retro mix, kterým jsme začínali. My jsme původně měli kolik? 5 nějakých mixů asi? No, když jsme měli 3 a... Pak jsme tam dodali, byl tam degustační, že jo, potom jsme ještě udělali z těch 3, tam bylo 5 pitlíků, takže jsme museli mít 5 vlastně základních mixů. Byl Maxi Směsvík, Bircher, určitě jsme tam měli nějakou kaši, ne? Jako první mix. Vtipná kaše to bylo. Vtipná kaše tam byla. Vařila myšička kašičku. No. A pak právě byl mix, který vymyslel jeden náš kamarád, který nám vlastně pronajal naši první provozovnu, kde jsme začínali s mícháním. Byly to sklepní prostory v Lužické ulici v Praze. Nádherná ulice, plná stromů, zelená, krásná. Rádi na ní vzpomínáme a tohle je Morning Kicker. Jeden z prvních mixů. A vzhledem k tomu, že zrovna včera jsme měli sraz s kamarádama z vysoké školy, tak dneska potřebujeme něčím nakopnout, tak jsem rád, že to je zrovna Morning Kicker. Byl vymyšlen právě tím kamarádem naším, který byl v té Lužické ulici, který tam taky shodou náhod bydlel o pár pater výš. A on to vytvořil hlavně kvůli tomu, protože on do té doby nesnídal vůbec mysli, říkal, že prostě to není něco a že on je spíš na to masíčko, taková tak klasické průpovídky těch lidí. Ale on si řekl, že si namíchá něco, co mu bude chutnat. A tady vlastně v tomto Morning Kickeru, tam on se zamiloval do goji, ale proč je to Morning Kicker, to je hlavně kvůli té kávě, která v tom je. Jsou to kávové boby v čokoládě, který nakopnou opravdu, proto prostě Morning Kicker. Jaký byl první náklad? Poprvé jsme udělali 1000 tubusů, si pamatuju, a trvalo nám docela dost týdnů, než jsme je vlastně vyprodali a pak už další várka už musela být 3000 tubusů, aby jsme to tempo udrželi, aby jsme měli výpadek. No a vtipný bylo, že jsme tady ty tubusy třeba 2, 3 v tom činžáku, kde jsme v těch sklepních prostorech vyráběli, tak když jsme měli osobní odběr od zákazníka našeho, že byli vždycky 1, 2, 3krát denně, naše první zákazníci, tak oni nás prozvonili, my jsme vyběhli schodištěm ven, ze dveří vlastně toho činžovního domu jsme takhle vydávali tubusy, dostávali jsme za to peníze. Spousta sousedů dlouho nemohla přijít na to, co to tam šmelíme. My jsme vybíhali vždycky v bílém plášti ven, že jo, z baráku a vždycky někomu takhle podali něco akorát do ulici, on nám za to dal peníze na zpátek a sousedi ty vůbec jako nevěřili, která by je. V dobách tady toho tubusu našeho prvního vlastně, já měl funkci míchače, myslím, měl jsem bílý plášť a čepičku a Tomáš ten zase řádil s izolepou a balil balíky a když jsme pak naložili do auta, vezli jsme je na poštu, která byla 3 ulice vedle. Protože jsme Jak se jmenovala ta pošta? Byla Moravská. Moravská, no, Moravská. No. A netušili jsme, že existuje služba, kdy nám přijede auto a vyzvedne si to. Čili to jsme dělali tak půl roku zhruba, jsme vozili na poštu. Mí to jako pocity, když koukáš na ten první pokus, takový letek. Co se ti odehrává? Ne, když ho vidíš, jestli si řekneš jako, tyjo, to byl hezký nadčasový design, anebo ježišmarja, to byl nácvik. No ne, tak ten tubus byl, myslím, že super úplně na tu dobu. My jsme chtěli, aby on vlastně už i v té době vypadal tak lehce, že jo, retro. My jsme nechtěli, aby to prostě byl nějaký jako chladnej, čistý design, který v té době byl velmi populární, že jo. Všecko bylo prostě bílý s jedním nějakým nápisem, nebo ne, nebo si to bylo tomu pár let možná. Předbíhám domů, ne, tak my už jsme o tom věděli, že to přijde do trendu, ale my jsme šli prostě retro, že jsme věděli, že lidi budou milovat retro. Ale vlastně to, jak je minimalistický, nebo my jsme chtěli, aby byl minimalistický, aby byl retro, aby byl rustikální trochu. A vlastně ten malý logo si tam prosadil náš grafik. A vlastně až potom jsme si my začali prosazovat, že to logo je výraznější a vertikálně přes tubus. No a vlastně tím, že jsme potom vstoupili na další trhy, tak vlastně my jsme přestali psát na ten tubus, to namíchají si své mysli, ale přestali jsme tam dávat úplně jako nějakou takhle lokalizaci, protože ty tubusy samozřejmě máme pro všechny trhy univerzální. Tenhle ten tubus má na sobě teda jednu nějakou jako odchylku oproti originálu, takhle poznáš, všimneš si? No je tam mix.it, aby to bylo vlastně univerzální pro všechny trhy, na kterých jsme. A tu doménu, to je taková zajímavost, tu doménu byl kupovat Tomáš od staršího italského pána, zhruba 85 let mu bylo, v Římě, kdy on chtěl prostě se s námi potkat a provést tu transakci a ten prodej osobně, čili Tomáš byl u něj v Římě v kanceláři a já jsem byl v Praze. Telefonicky jsme si potvrdili, že zmačneme oba dva enter ve stejný čas. Přesně tak. Tím proběhla transakce. Ano. A byl to jako jeden z největších našich nákupů samozřejmě v té době. Protáčeli se nám panenky z toho a říkali jsme si, že to je úplný bláznoství vlastně si koupit takhle doménu. A zpětně samozřejmě to hodnotíme jako ten náš jako jeden z nejlepších nákupů za celou historii Mixitu. Jsme rádi, že tuto doménu máme, protože skrývá nejkratším slovem Mixit. Nejde to už jako lépe. Když porovnáš proces vznikání grafiky teďka ve stávajícím Mixitu a tenkrát, tak jak to probíhalo? Ten design prošel několika kolama, byli jste za jedno, nebo tam byli rozepře? No, my jsme se vždycky hádali, ale hádali jsme se tak, že jsme si i nadávali zprostě, ale smáli jsme se tomu, protože nám to přišlo vlastně komický. No, ale jako ono, my jsme se furt točili dokola kolem tohohle designu. My jsme neměli jako x různých designů, který bychom vybírali, jako který by byly naprosto odlišný, spíš jsme na tom měnili právě ty nápisy, že jo, a umístění, domény a takovéhle věci. Ale jako to, že ten tubus bude vypadat nějak takhle, v takovémhle jako stylu retro, už před 12 lety jsme měli retro, teď se vracíme retro týdny. Hlavně první a poslední slovo, co se týče grafiky, u nás dlouhou dobu měl právě grafik Lukáš, kterého jsme nikdy nevěděli, protože on přišel s geniálním nápadem a my, když jsme mu ho chtěli nějak ohnout naším směrem, nebo trošku do, řekněme, komerce, tak on stejně nakonec si prosadil to slovo, takže naše pole působnosti, co se týče grafiky, bylo dlouho velmi omezené. Ale jako vlastně mu za to zpětně hodně děkujeme, protože udržel jako kvalitu grafiky Mixitu na vysoké úrovni, takže se za to nemusí stydět jako jak celý Mixit, tak ani on. A doufám, že i lidem jako zákazníkům to dělá pořád radost, a když si vlastně sbírají tyhle ty tubusy, takže mají radost z toho, že prostě doplní třeba nějakou sbírku jaro, léto, podzim, zima, kde ty tubusy k sobě nějakým způsobem jako sedí a korespondují jeden s druhým. Takže děkujeme a zdravíme tímto opět zase grafika Lukáše. Mixe! Pojď mikrofonek tady, musíš se přitulit k mikrofonku. Jo, halo, slyšíte mě? Jo, a budeš asi spíš koukat tam, nebudeš takhle, halo, slyšíte mě?